Ale o test trávili i několik hodin. V Libereckém kraji funguje od dnešního dne 5 odběrových míst. Jedno z nich je i v Českolipské nemocnici, kde teď o test teď nově objedná. Ano, tak jak už bylo řečeno, je to 5 odběrových míst. Jedním z nich je poliklinika nebo nemocnice s poliklinikou v České Lípě, kde teď jsme. Dále je to krajská nemocnice Liberec, nemocnice Jablonec, nemocnice Jilemnice a od dnešního dne nově také zdravotní ústav v Liberci. Žadatelé o test mohou přijít na stránky kteréhokoliv z těchto 5 zařízení a okamžitě uvidí, kde jsou volné kapacity a mohou si ten termín zaregistrovat. Jak už to celé funguje, to nám poví Pavel Marek, generální ředitel nemocnice s poliklinikou v České Lípě. Takže prosím, jak tedy mají lidé postupovat, aby se mohli zarezervovat, aby si mohli objednat ten termín a nemuseli stát dlouhé fronty? Dobrý den. Tak já bych se vás dovolil ještě doplnit. Samozřejmě další stránkou, kde jsou všechny ty odběrní místa uvedeny, je Liberecký kraj, který inicioval to propojení všech těch stránek. Tak tady, stejně jako třeba v Liberci, který mimochodem začal s tímto rezervačním systémem, si zákazníci, objednatelé dojdou na naše stránky a tady například jsme v České Lípě, dojdou na objednávání testu na COVID. Tady si ho jednoduše rozkliknou. Samozřejmě každá stránka má trošku jiný, třeba jinou strukturu podle toho, jak ty stránky jsou koncipovány, ale většinou je tam tohle tlačítko objednat test na COVID. Když se podíváme, tak v tuhle chvíli, a to je ta velká výhoda, kterou inicioval Liberecký kraj při diskusi u pana hejtmana, je, že náš zákazník, potenciální klient, v podstatě si může vybrat, kam chce, a pokud mu nevadí ujet třeba těch 60-70 kilometrů, protože třeba volné místo, tak může kamkoliv. Takže pokud si dá, například je mi to jedno, jde mu především o čas, tak dá je mi to jedno, neinicioje žádnou z těchto odběrných míst a jde dalším krokem přímo na výběr služby, kterou chce. Jak všichni víme, odebírají se buď pacienti, kteří jsou posíláni krajskou hygienickou stanici nebo praktickým lékařem, anebo jsou to tzv. Samopláci, kteří třeba mají důvod kvůli cestování do zahraničí. Takže tady si vyberou, jestli jsou samopláci nebo jestli jsou hrazeni pojišťovnou. Pojďme si v tuhle chvíli říct, že jsou hrazeni pojišťovnou, k samoplácům se ještě vrátíme. Půjdeme dál, další krok. Tak, a tady se ukážou, bez ohledu na místo, se vám ukážou volné termíny, které byste chtěli. Pojďme si zvolit ptáče 8.15, ťuknete, dáme další krok opět. A vidíte, kde se vám nabízí volná kapacita v rámci Libereckého kraje. Takže buď si můžou zarezervovat nemocnici v Jablonci, nebo zdravotní ústav, budu říkat v Vratislavice, i když je to zdravotní ústav ze sídlem Ústí nad Labem. Takže pokud si dají Jablonec, kliknou na další krok. A tady už vyplňují svoje nacionále, s kterými potom pracuje jednotlivé odběrné místo. My to teď neděláme, protože jsme v ostré verzi a nepustilo by nás to dál. Co chci poznamenat, samozřejmě ti, kteří jsou posláni z KHS, to znamená z krajské hygienické stanice, nepotřebují platit za odběr žádné peníze, takže nemají žádné povinnosti vůči nemocnici, to znamená, dostanou na KHS praktického lékaře doporučení, přesto toto doporučení musí právě projít tímto rezervačním systémem, musí to vyplnit a jdou se postavit před odběrné místo, které si zvolili, předpokládaný čas. Samozřejmě je vhodné přijít trošku dřív, protože se to může pohybovat jak dopředu, tak dozadu. Nicméně není ideální, když jste si zarezervovali třeba čas na 10. hodinu a přijdete 7 hodin, tak potom vznikají ty fronty. Rád bych poznamenal, a týká se to tedy samopláců, ke kterým se vrátíme, že jednotlivé nemocnice mají možnost v ty uvedené časy třeba přijímat i více pacientů, mají tam nějakou skrytou rezervu, třeba až 2-3 pacienty v těch 5 minutách. Takže jsme čelili dotazům třeba během včerejší. Já jsem se zaregistroval v 8.15 a to políčko je stále aktivní. Nedojde k nějaké kumulaci ve frontě a tak dále. Podotýkám, že je to skutečně rezerva nemocnice, která ví, jak je rychlá a může si s tím pracovat a v těch rezervních časech například může občas obsloužit i někoho, ke komu se tato informace o tom, že se má registrovat online, nedostane a přijde před odběrné místo tak bez objednávky. Pak samozřejmě to řešíme, nicméně takový občané jsou vystaveni čekání, protože samozřejmě přednost mají ty, co se zaregistrovali. Po každé, ale ten, kdo tam přijde, musí mít žádanku nebo to doporučení od hygieniků nebo od lékaře, anebo zaplacený test, co by samopláce. Je to tak, nemůže přijít někdo, koho bolí hlava, má horečku a stoupnout si do té fronty a čekat.
ošetřen, nebo tedy vyšetřen? Tak to je velmi správný dotaz. Obecně tomu čelíme, jsme v nemocnici, takže tady samozřejmě nehovořím jenom o odběrných místech, ale celém zvládnutí té covidové situace. A to znamená, že všichni by měli dodržovat ten postup, jaký je běžný. To znamená, pokud jim je lehce špatně, je tato složitá doba, je ideální moc se nepohybovat, zůstat doma, pokusit se vyléčit sám, ale to záleží na pocitech. Nechci, aby si tady samozřejmě léčili lidé podle doktora Googla, jak u nás říkáme, anebo musí navštívit svého praktického lékaře. Praktický lékař potom už vyhodnotí jejich situaci a doporučí, co dál, a případně doporučí k odběru, pokud splňují ty podmínky, na základě kterých by se dal očekávat, že jsou covidně pozitivní. Já bych se rád vrátil, protože pak je tady ta druhá skupina, která si do té fronty může stoupnout, protože třeba je z Prahy a chce jet do Německa, kde mají povinnost testu a je potom potřeba dostat se k samoplácům, protože my jsme si předtím volili hrazenou pojištěnou. A když jste u těch samopláců, tak tady je to zase popsáno. Musí předtím zaregistrovat se a automaticky vyskočí podmínky platby, kam to mají zaplatit a tak dále. A bez této platby nemůžou být obslouženi. Pardon, já vás musím přerušit, ale musíme zdůraznit, že tady v Libereckém kraji všech pět míst není pro samopláce. Pro samopláce je pouze testování tady u vás v České Lípě a v Liberci. Je to tak? Je to tak, můžu to potvrdit s tím, že krajská nemocnice testuje i o víkendu, na rozdíl od České Lípy v oblasti samopláců, ale Liberec je vlastně jediné místo, kde se testuje o víkendu v celém Libereckém kraji. Ostatní nemocnice testují pouze ve všední dny. Já bych měla ještě připomenout vlastně to období nebo časy, ve kterých se dá testovat. Je to ve všední den od 8 do 12, v Liberci to je od 8 do 13 a zdravotní ústav má od 8 do 10. O víkendu potom tedy v Liberci už jenom a je to 9 až 11. Ještě, co je potřeba teda vidět, aby lidé nestáli ty fronty? Říkal, že teda by neměli chodit zbytečně včas, nebo myslíte, že to skutečně pomůže tomu, že se tam nebude stát takovou frontu? Stáli třeba lidi 3 hodiny o víkendu, co já vím. Ano, tak slyšel jsem o tom, my jsme tady v České Lípě, tím, že jsme neodebírali, bavíme se v tuhle chvíli o Liberci, ale vím určitě, že Liberec udělal maximální opatření, aby těmto frontám zabránil, nicméně nemůže pracovat s informacemi, o kterých neví. To znamená, nemá zaregistrovány lidi a ty lidé tam přijdou a on neví, v jakém počtu. Druhý den je to třeba například bez fronty, takže pojďme si říct, že to určitě pomůže, prosím, i když chápu, že mnozí lidé nejsou online, mnozí lidé nepracují s technikou, ale i pokud jsou starší, tak určitě ta široká rodina je schopná prarodičům a tak dále a najít cestu, jak to zaregistrovat. Vřele to doporučuji. Já bych chtěl ještě doplnit vaše informace o otvíracích hodinách. Doporučuji, abyste vycházeli z té rezervační tabulky, která jasně ukazuje, v který čas je otevíráno, protože ta tabulka může být pružná, ty časy můžou být pružné a nemocnice můžou reagovat na aktuální personální situaci. To znamená třeba zkrácením odběrných míst, protože čím dál víc začíná být problémy v samotných nemocničních zařízeních. Máme karantény, máme nemocné lidé, především spíš karantény spojené s tím, že někdo ze školy je třeba dítě posláno domů a rodiče s ním musí být doma. Takže proto je ten systém dobrý, protože v něm aktuálně uvidíte ten čas, v kterým jste rezervováni. A případně, pokud jste zaregistrováni, ta nemocnice to vidí a má problém třeba otevřít v ten čas tu hodinu, tak se s váma spojí a řeší tu situaci aktuálně. Já už jenom na závěr dodám, že kvůli poměrně strmému nárůstu nemocných, a to zvláště na Liberecku, bude dnes zasedat krajská krizová rada.